Vítejte na kanále Tenisový test, kde testuji tenisové vybavení, abych vám poté o něm něco řekl. Právě koukám na semifinále Rafaela Nadala s Novakem Djokovicem a při sledování tohohle zápasu, nejenom tohohle zápasu, ale vůbec celého Roland Garo a sledování tenisu v posledních měsících, v posledních letech, mě napadla taková myšlenka, nebo ani ne myšlenka, ale spíš takové konstatování, které prostě musíš každýho příznivce tenisu těšit. Sledujeme dva nejlepší hráče, nebo dva ze tří, nebo takhle, respektive ano, dva ze tří z nejlepších hráčů na světě, nejlepších hráčů tenisové historie, a před tímhletím zápasem jsem si psal s bráchou, ptal jsem se ho, kdo si myslí, že vyhraje. On napsal, že si myslí, že vyhraje Nadal, že Nadal je větší favorit přece jenom na té antuce, ale že by to přál samozřejmě Djokimu, aby to zkrátka prolomil, aby mu prostě oplatil tu vysokou těžkou prohru z finále z loňského roku. Já osobně to vidím podobně, já taky v tomto semifinále fandím Djokovičovi, a zatím se to vyvíjí tak vyrovnaně ten zápas. Ale co ještě bylo zajímavější, když mi, co mi vlastně brácha napsal, brácha je tenisový trenér, stejně jako já, máme to zkrátka v rodině, tak se setkáváme s tenisem dnes a denně, a co mi vlastně napsal k tomuhle semifinále, jak je vlastně v šoku, kam se ten tenis za poslední dobu posunul. A teď se můžeme bavit o té poslední době, můžeme říct, kam se ten tenis posunul za posledních 20-30 let. Ale když to takhle sleduju, tak ten tenis se posouvá každý rok. Každý rok posledních 5 let je ten tenis úplně někde jinde. Vůbec před deseti lety by nikdo vlastně z jejich verzí, podle mě, ty současné verze neporazil. Před 10 lety by nikdo ani neporazil ty současné, podle mě, nastupující generace, jako je Tsitsipas, jako je Sinner, jako je Berrettini. Prostě ten tenis je teď je tak vyšponovaný, že jsem zvědavý, kam to může až jít, a myslím si, že to ještě může jít, vejš, ještě se ten tenis může zlepšovat, protože na rozdíl od jiných sportů, ten tenis je individuální záležitost. A jakmile je něco individuální záležitostí, tak to můžete neustále zlepšovat na základě těch individuálních kvalit toho jedince. A vždycky, když ten jedinec ukáže, že něco jde, tak ten další vidí, že to jde. A najednou z toho jednoho jsou dva. A najednou z těch dvou jsou tří. A takhle to prostě funguje. Nevím, jestli nějaký jiný sport, kde došlo k takovému pokroku za posledních pár let v té výkonnosti, v té psychické, mentální stránce. Já myslím, že ne, že nevím, nedokážu to teda úplně posoudit, ale podle mě ani ne. Když vezmu týmové sporty, když vezmu fotbal, hokej, basketbal, nevím, tam se mi snad dokonce zdá, že možná ty kvality jsou horší, než to bývávalo. Prostě tam se nějakým způsobem, když si budeme bavit o hokeji, hraje více na nějakou náhodu, nastřelovaný puky a tak dále, než na nějakou technickou finesu, ve které my jsme byli dominantní dřív, ale teď už to prostě nefunguje v té současné době. U ostatních sportů taky nedokážu to zkrátka posoudit, nevím, v basketbale, ve volejbale, v baseballu, jestli ty výkony jsou větší, lepší, než to bývalo, ale u tenisu je to prostě jednoznačný, že ten tenis jde nahoru rok co rok. Ty výměny, délka výměn, kvalita, úhly, všechno to, co oni vrátí, jakou mají mentální odolnost,
To je prostě neuvěřitelný a musím jenom nad tím smeknout klobouček a musíme být strašně rádi za to, že žijeme v této době. My žijeme v době, kdy je ten tenis nejlepší, nejkvalitnější, co kdy byl, co víc si můžeme přát. Co víc si můžeme přát, že žijeme v době nejlepšího tenisu v celé historii tenisu. Takže to mě tak napadlo při sledování těchto dvou gigantů. Koukám, stav je tedy 6-3 Nadal, první set, a teď 5-3 Djokovic a schoda. Tak jo, to byl další výlog, další taková bezprostřední poznámka, bezprostřední myšlenka. Schválně, vyjádřete se pod videem, jaký máte na to názor. Je tenis teď v nejlepší, v té, řekněme, zlaté době? Podávají v současné době tenisté ty nejlepší sportovní výkony, komplexní sportovní výkony, včetně fyzické, mentální stránky věci? Je tenis tím nejlepším nebo nejpokrokovějším sportem, co se týče těch předvedených výkonů, toho nárůstu, té výkonnosti? Schválně napište mi to pod video do komentáře, užijte si sledování Roland Garros, fanděte naší ženě Krejčíkové ve finále a zase se někdy budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj.